Přečerpávací elektrárna Dlouhé Stráně, sportovní přístav v Hluboké nad Vltavou, čistírna odpadních vod v Brně nebo třeba vodní dílo Šance. V České republice těžko budete hledat vodohospodářský projekt, na kterém se nepodíleli čeští inženýři ze společnosti Aquatis. Její tradice totiž sahá do poloviny minulého století, do období někdejšího hydroprojektu Praha. V současné době je společnost součástí přední průmyslové skupiny Safichem Group. Společnost má poměrně dlouhou tradici na českém trhu. Působí v oborech vodního hospodářství, to znamená ve všem, co má určitou spojitost s vodou, ať už jsou to infrastrukturální stavby, jako je zásobování pitnou vodou nebo čištění odpadních vod přes hydrotechnické stavby. U té hydrotechniky bych zmínil přehradní nádrže, jezové objekty, vodní elektrárny všech velikostí, to znamená od malých vodních elektráren příjezových až po přečerpací vodní elektrárny. Poskytujeme služby od, bych řekl, prenatálního stádia těch projektů, to znamená od různých studií a masterplánů a generelů až po detail design, až po realizační dokumentaci staveb. Největším dílem, na kterém pracujeme v současné době, tak je rekonstrukce plavebních komor na Dunaji na Gabčíkovu, je to ve Slovenské republice. Projektování velkých vodohospodářských staveb se ale dnes neobejde bez špičkového 3D modelování v branži označovaného jako BIM neboli Building Information Modeling. V Aquatisu vlastně již od samého začátku používáme podle mého názoru vyspělé technologie, které odpovídají všem trendům v projekční praxi. A jestliže přijde řeč na BIM, tak v podstatě to je pro nás jednoznačná volba. Tímto trendem se svět ubírá a o tom není diskuze. Přináší nám spoustu výhod v podstatě v tom, že celý projekt vzniká v rámci jednoho modelu, z kterého až následně se potom generují jednotlivé výkresy, řezy, případně vizualizace, následné tabulky specifikací a tabulky použitelné pro zpracování výkazů výměr a dalších návazností. Současně samozřejmě tak, jak se zpracovávají 3D modely a informační modely jednotlivých objektů, tak následně teda jsou umísťovány do terénu, takže v 3D se pracuje i tedy na modelu terénu, případně hladinách. Následně pro vstup se použije třeba 3D model terénu, do kterého se osadí příslušná konstrukce nebo příslušný projekt a dle tohoto objektu zase vznikají potom výkopové práce, násypy, vůbec vlastně náležitosti, které mají vazbu na to, aby okolní prostředí, ten okolní terén odpovídal tomu té nové konstrukci, která bude postavena. Jedna z definic BIMu zní, že BIM je o datech, procesech a o lidech. Ve společnosti Aquatis zafungovaly všechny složky na výbornou, proto se podařilo v krátkém čase realizovat pilotní projekty ve vysoké kvalitě. Úspěšná implementace BIM však klade vysoké nároky na změny zavedených postupů. Proto úkolem top managementu firmy bylo provést změny v organizační struktuře firmy a s tím související organizaci práce. A také vybrat a pozitivně motivovat tým těch pravých nadšenců. A to se v období konjunktury realizuje velice těžko. Výsledky implementace si tak zaslouží o to větší uznání celé firmy. Při implementaci BIM procesu do společnosti Aquatis pro nás byly stěžejní 3 základní kroky. Prvním z nich byla volba implementačního týmu, včetně BIM manažera, který to měl celé na starosti. Dalším byla volba implementačního projektu, na kterém vlastně se tým a společnost naučí používat BIM procesy v praxi. A v neposlední řadě tou nejdůležitější věcí byla kontrola a konzultace ze strany CAD Studia ve společnosti Aquatis, tak abychom společnost úspěšně provedli celou implementací až do výsledného cíle. Jedním z pilotních projektů ve 3D modelování byl nový vakový jez a příjezová malá vodní elektrárna na řece Ibar v jihozápadní části Srbska. Ročně by měla vyrobit 11 GWh elektrické energie. Zavádění projektování v systému BIM je nicméně nikdy nekončící proces učení a osvojování stále sofistikovanějších technologií pro projektovou přípravu, ale i realizaci a následné provozování a správu objektů a technologických zařízení.
V Aquatisu využili pro pilotní projekty cloudové řešení od Autodesku BIM 360, které je jednou z nejrozšířenějších platform na trhu v oblasti společného datového prostředí.